Takže ahoj, že nepoznáš, co hraju. Takže ahoj, mé jméno je Mader a já vás vítám u nového dílu ze singleplayeru, survivalu a můžeme se do toho vyhrnout. Takže jako já jsem si tady už udělal takhle farmu, to jste mohli vidět v dalším díle, v minulém díle teda. Tady máte, teda mám kravičky, tady mám slepičky, zvětšil jsem jim ohradu. Já nevím jako, co bych tady vám řekl, jako tady ten díl bude kratší, asi spíš. A jo, a já jsem minulý díl hrál celou dobu na Peaceful. Takže za to se omlouvám, úplně mega faily. Tak minulý díl byl úplně failový. Jsem toho našel, těch vozíků, 4 vozíky jsem našel. Tak doufám, že tohle video se aspoň povede. Bude povedený. Možná. A já teda jsem si chtěl asi nějak jako zvětšit ten house možná. Takže jinak v tomhle videu se asi pokusím udělat nějaký ty achievementy, ocenění. Doufám jako třeba tady to bude easy. Já ale nepěstuju, ne? Nebo pěstuju to? Já to pěstuju tady, no. Já s ním to jabko, že je takový buggy s dveřma, já to nesnáším. Já tady mám chleba. Ježišmarja. No tak, nezlob. No já bych teď rád věděl, co jsem chtěl jít udělat. Vyrobit si 2 ironové, možná 3 ironové krumpáče. Tak. Takže doufám, jako četl jsem komentáře, jako ty vaše komentáře, to teď jsem zrovna asi před 10 minutama se koukal na ty vaše různý ty komenty. Jako jestli se mě tam někdo ptal, jestli udělám sérii z Crafting Dead, tak doufám, jako, že se k tomu nějak dostanu. Mně to fakt jedno, ale jako mám to stažený, hraju to a všechno, ale tak prostě jsem to vám chtěl říct, že sérii z Crafting Dead asi udělám, já nevím, mě je to jedno. Nevím, proč se mám péct taky vůbec. Češeši! Já slyším zombíka. Já slyším zombíka. Doufám, že neschořel. Jo, tamhle hoří. Já mám achievement. Lovec oblutu mám. Já na chvíli budu muset udělat střih a za chvíli jsem zpět. Takže zatím čus. Takže jsem tu po 10 vteřinách. Ano, bylo to 10 vteřin. Nemohl jsem to nechat běžet, protože já nevím. Postel mám, tak já nevím, na co bych bral vlnu. Ovečky se pak dotáhnu domů, no to je fakt super vlastně nápad. Se otrávíme trochu. Já budu, jo, už mám velkou krávu. Oh yeah. Já jsem se chtěl kouknout, jestli nemám já nemám kosti, nebo nevím, nevidím kosti. Takže já bych se vypravil na nějakou tu menší, možná větší výpravu. Tady si udělám asi kuchyň takhle. Asi tak pocať. Takhle pocať, takhle si udělám kuchyň. To já vám to tady takhle projdu. Takhle tady bude kuchyň, tady bych mohl mít nějaký obývák. A tady nějakou chodbu, mně je to fakt jedno, pokud mám tady už
Tak, slyšel jsem, jako já mám zvuky na 100%, já nevím, jestli to uslyšíte. To sice na sluchátkách, dobře. Ano, jím vás. A jím vás rád. Co to nechápu, když držíte pravý tlačítko, tak jakože na ten plot prostě něco jako... Nevím na co to je. Omlouvá se. Já bych vyšel do těch dolů. Nechci. Já se kouknu takhle, tady bylo uhlí. Já jsem tady nehrál, ale to už bylo minule. Já nevím, jestli potřebuji uhlí, vytěžím ho. Tady je moje tady je moje farma s krávama. To já vím moc dobře, protože já jsem to tady zaťtal. Já tady slyším zombíka, skeletona. Já nevím, mně se zdá, že to slyším víc a víc ty zvuky. Doufám, že tady je spawner nějaký. Umluvám se za minulý díl, že to bylo za na Peaceful a... Já to viděl. Tyjo, creeper. Tak to se nepovedlo. Já se zase ztratím, já to vím. To nemyslíš vážně. Skeleton neblbej. Nestřílej po mně, já se chci rozeběhnout. Tak. Jestli jste viděli moje video focení, tak to bylo samozřejmě nešťastnou náhodou, ale pak jsem to zjistil, dal jsem to na YouTube. Bylo to, ale nešťastnou náhodou a díky tomu focení, tomu dílu jsem zjistil, že střih se může dělat F2. Super, co? Kdo chcete hyperkam, tak tady někde. Takhle kroužím tam myší. Tady je bílej odkaz vždycky tím, čím točím. Na tu stránku si to stáhněte. Je to bez virů a točíte tím. Já nevím, tyjo, tady je ironu. Požehnaně, úplně. To je úplně super, jako... Já vím, že jste mi to nepsali do komentářů, ale ty fanoušci moji se jako stěžovali, že jako moc někdy nemluvím, tak já nevím, co mám mluvit, že o nich. No to zase dopadne, jestli mě tady ten zombík sežere. No o to kdygrá. Když tak se pak vykopeme. Já jsem se vydal do jeskyní kvůli skeletonu. Když tak potom tady to někde ukončím, kdybych se ztratil, ale samozřejmě. Tady těch jeskyních jako... Tak to jako koukám, že jako... Já jsem nehrál moc nikdy na normální, jo. Jako koukám, že těch nestvůr. Já jdu radši na zpátek si nějak dostat. Já vůbec nevím, kudy jsem přišel. Já vám ukážu zase, jako vždy, no tyjo. Mně se zdá, že jsem mi baglo, ne dobrý. Ono vám to vždycky, když na to ukážete, tak se vám zastaví čas, jakože to neběží. A ukážu vám to 10 minut.
Jdi pryč. Mě vadí u creepera. Tady u toho creepera mě vadí, že slyší tak jde a to mě příšerně vadí. Jak slyšíte, že jde a já se bojím, že tady je nějaký hráč. To je prostě, jak kdyby šel hráč, to vy určitě znáte, ne, ze nějakých serverů. Kdybyste chtěli nějaký servery, tak napište. Já vám dám nějaký servery, dám vám IP a já jsem tudy nešel. Dávám prostě IPinu. A vy uvidíte prostě, jestli se vám ten server líbí. Já nevím, na co mi to bude, ten střelný prach. Na TNTčka, no, jako, já nevím. Já moc jako s TNTčkama, jako, já a TNTčka rovná si nějaký mega výbuch. Já jsem se aha no. Jen tady jsou zase. Cípni. Proč mě odrážíš? Fakt mi to vadí. Červený houby. Bitch. Já to s ním. Tak já jsem mohl jít tady tudy. Tady červené houby, ty já jsem se ale, že tu na mě číhá creeper. Já chci vidět, jak by se ke mně dostal. Nedostal, yes, já ho tam zavřu. Kde se tady berou ty skeletoni? Já se tady bojím, tyjo, takový ironu. Jako to je strašně super, tady to videjko bude tak 15 minutový, mě to nebaví. Já vím, že furt kašlu, ale já jsem furt nemocnej a já jsem astmatik a alergik. No. Já se musím vrátit té lávy, od té lávy pak vím, kudy domů. Tak. Já jdu asi domů. Creeper. Tam je creeper, tamhle taky. Kde se to tady bere? Doufám, že nehraju na hard. Normál. Já jsem teďka našel nějakou jako džuru ven. A prší. Ono prší. Tak když prší venku, tak doufám nemusí pršet tady jako no. Já jsem se jako chtěl zbavit. Dobře, aspoň v Minecraftu nebude tolik pilu, když jsem na to alergik a takový nějaký ty kraviny. Trochu za barákem, no. No ty kráso. To mi ještě chybělo, creeper. Tak to se stají jako hezky. Kámo, co ti je? Ten je nějaký splašený. 13 kostí. Ty jo. To je ten creeper. Dobrý. A já jdu domů.
Já se jdu vyspat. Dám si brnění, ať to není. Ať nejsem rozvlámaný. Tak dobrý. A furt prší. To je fakt jak u nás. Ne, už přestalo. Tak, tady to se mi líbí. Mám 9 hnědých hub. Ježišmarja. No já si budu muset vytvořit víc čestek. Jak mám tady ty, teďkon bych si jako se vrhnul. Já když mám tady dřevo, já mám dřevo. A kámen. Takže vyrobíme si pece. A se vám ukážu, jak já vytvářím kuchyň. Tak a můžeme se na to jednoduše já nemám, aha já. Já to dám hezky mezi takhle. Tak. Teďko tady máme tady to dřevo. A já nemám dříví. A ani doma. Já si teďko dám peaceful. Protože já fakt nechci, abych mě tady něco odpálilo, kdybych nebo zabilo, kdybych těžil stromy. What? Já jdu pár netěžit dřeva tady okolo. Hop. Já když mám peaceful a těžím dřevo a něco jako mi tady ty zvířata, tak já slyším vesničany prostě jako ano, jak je, dneska mi je dobře, tak super. Nejhorší je, když mám tady normálně řík, prostě ty villageri začnou takhle do toho, ano, dneska mi je dobře, To je příšernost, ty vole, co to ten noč nebo Jeb, nebo koho to napadlo, ty vole, tam dali. Prostě kdyby aspoň mluvili anglicky nebo něco, to mi je jedno, jakou řečí, klidně jí nějakou řečí, ale aby kdyby aspoň mluvili prostě hello, what's your name? My name is Peppa. By bylo strašně super, kdyby prostě mluvili. Jdu zase trochu namnožit slepice. No, vidíte to. Jeden. Zase. Jedna slepice. Vždycky máš 4 vajíčka, padne 1. Ne, dobrý, já jsem se lekl, že mám střih. Tak já si pamatuju, jak to tady nebylo. Jak tady prostě byly stromy, já jsem to tady zatáhl. Sklidíme si farmařeníčko. Tak, sklidíme si farmaři. Dobré. Tak. Vezmeme si semínka. Já zapomněla, že ní nemám. Co vypejkám? Iron.
Tak tohle to ne. Tak to ne, tohle to. Jako mám o jednu navíc a zároveň mi ještě, no ty ne. Pojď sem. Jsi žmugla v plotě? Pojďte za mnou, ne? Švédská trojka a budeme mít. Kolik máme? Švédská trojka a jedno. No tak to čumí. Já jsem se jí měl zabít. O. Střih. Tak já jsem zpátky, když už jsme u toho, tak jsem vám musel ukázat moji plochu. Moje plocha počítače. Když jste viděli takhle tu čepičku, ty nohy, tak jsem vám to chtěl ukázat celé. Tady jsem tady, tak. Jo. Já jsme zpátky. Tak jako schválně jako dělám ocenění, abych dostal cow taper, nebo jak se to říká. A prostě ne, ono vypadne jenom maso. Hele, dýně. Už mi to roste, takže tady jsou melouny. Super! Tady to mi může růst sem, tady to sem a tady to sem. Tohle sem, tady to sem a tady to sem, nebo i takhle. To je strašně super! Mě tady to jako, tady ten survival se mi mega vydařil, protože jako já jsem si myslel, že se mi nevydaří, že to budu muset vytvořit nějaký novej a nedávat na YouTube ten první díl. A jako mně se líbilo hned ze začátku, že jsem prostě si udělal takhle to, že jsem měl slepice a to mě hnedka potěšilo a je to vydařený. 22 minut, no. Dělám kuchyňku a můžeme jít končit. Já se zvětším. Já to zvětším. Jsem vás, jak by se mi sem většil stůl, asi. Uvažujte. Aha. Mám celou dobu u sebe motiku. Když jsem u ty motiky. Já nevím, já to takhle nechám. A honem, jako už se mi blížíme k 25 minutám, jako nechci. 23 minut 52 vteřin jsem teď měl, takže 24, no tyjo. Tak to honem. Já jsem to chtěl udělat 25 minut. Já chci totiž ještě něco. Honem. Akorát a v dnešním díle asi všechno. Já se s váma loučím a čus. Asi další, nebo další díl asi bude někdy, nevím kdy. A takhle si zkuste chodit. To je jak šinek. Prostě já se s vámi loučím. A čus!